Tak jak u všech minulých modelů, tak i u Grevlu vlastně máme ocelový provedení. Vidím tady zase dva pěkný kousky. Michale, co nám k tomu řekneš? Řeknu vám k tomu, že se vlastně díváme na ocelovou variantu Wanderu. Mm-hmm. Je nabízená pouze ve variantě Q, pouze s jednopřevodníkem vpředu, což znamená, že to vlastně odpovídá hrníkovní variantě Q1x. Mm-hmm. Komponentově to je naprosto totožný, to znamená pět pevný osy, teleskopická sedlovka, Shimano vlastně GRX s 800 přehazováčkou, Mavic Oro, plety, karbonová vidlice, sedlofyzik a tak dál. Super, tady jenom koukám, na obou dvou modelech vidím teleskopickou sedlovku, jak vysoká se dává na Grevli? Je to 125, stovka? Stovka. Jo. A s tím, že teda na ocelové varianty je nabízená ještě vyšší verze, takzvaná Ultimate, kterou vidíme tady nahoře. Mm-hmm. Verze Ultimate se řeší v tom, že má čistou 800 sadu, pěkně klik, dres. A navíc má vlastně ještě takový přídavný páky na té horní části řídítek, takže je možný brzdit i se. To mě vlastně nejvíc zaujalo, že je možný brzdit vlastně i v tom spodním úchopu a i když člověk drží vlastně ty řídítka takhle nahoře. Což pro spoustu lidí určitě může být hodně výhodný a při nějaké krizovce můžou rychleji reagovat. Super, takže tohle byly ocelový Grevly.